Takže já vás zdravím, dámy a pánové, opět u našeho ranního, ranní show na Supamobu. Dneska, teda ještě předtím, než řeknu, na koho reagujeme, protože vy to ještě nevíte, dejte like a subscribe na náš kanál, pomůže nám to, opravdu to dejte, prosíme vás o to. Podpoříte nás tím a ještě více nás podpoříte, když dáte sub na našem Hero Hero, stojí to jenom 4 eura měsíčně, podpoří nás to a jednou se vám to vrátí. Jsou tam bonusové videa, můžete se dozvědět něco nového od nás. Tak, zatím ještě to tam jako není třeba tak pravidelné, ale je to minimálně podpora pro nás a už se to tam jako ten content čím dál tím zlepšuje, bych řekl. Tak. Dneska teda reagujeme na Dollara Prince, který vydal album track You Don't Know, nejspíš. Asi to tak bude ta zkratka, tohle znamenat. My jsme poprvé jako reagujeme na Dollara, ne snad. Mi přijde. Ne, bylo Pele, Gucci, třeba si pamatuju zrovna. A, okay. Například. Já, a nejenom toho, podle mě. A Dollar vydal vlastně album, jeho čtvrtý. Kure's Drill. Jeho čtvrtý album, studiový, pokud se nepletu. Takže byl Jeb System 1, 2, 3. A tohle. Jestli nebylo nic předtím, tak co? Myslím si, že ne, ale nevím. Možná, jako já ho poslouchám, nebo znám od toho Jeb System 1, 2 nějak, tak jsem ho tam už registroval. Jasně. Byl jsem na něm na radosti, ty vole, když ještě vůbec nebyl slavný. To byl tak krutej koncert, já jsem na to čuměl, říkám, ty pičo, tak to je úplně, jako, to bylo po Skeptovi, myslím. Tam mě vzali kámoši a bylo to, fakt doteď si ten koncert pamatuju a vůbec jsem neznal ani jeden track tehdy pořádně. Ale jel znat. Ale no jako fakt čuměl jsem, jaký to bylo, fakt to bylo hustý. To ještě Dollar vůbec nebyl to, co je dneska, jakože Dollar je teďka neskutečně jako u nás velký. Řekl bych, že to je miláček na naší scéně až. Tože má tady svou pozici, jako má určitě hejtry, že jo, ale jako má ty vole, já bych právě řekl, že vůbec, že mně přijde, že úplně každý v rapu u nás ho má rád. No v rapu jo, ale jakože s fanoušku to zase jako tak beru. Každý má nějaký hejtry, ale to zase neberu, nemyslím to doslova, ale fakt, jako řekni mi jednoho rapera, který má něco proti němu, vůbec ani jeden, nebo samozřejmě o tom nemusíme vědět, to je jasný, no. Že někteří se najdou, ale když to takhle vidím, to chování na těch sociálních sítích, on je za mě fakt miláček, prostě nevím, něčím si získal úplně celou scénu, podle mě s ním každý ho respektuje, každý s ním chce něco mít, podle mě, mm-hmm. A prostě tak to teď vnímám, jakože z Dollara mám extrémní radost, na to, jako jaký to rap je, tak co si říkáš, to není možný, že to takhle je, jak to teďka jako je s ním. Že to prostě, nečekal bys to, no. No nečekal bych to, nepomyslel bych si to, ale vlastně to chápu, když ten rap slyšíš, jak říkal ten Hector, ten syrovej rap, mm-hmm. Ty tupý bars, prostě ono to funguje a Dollar Prince má v sobě nějaký kouzlo, který prostě fakt jako úplně, jako mně přijde, že tady úplně ten gangsta rap díky němu má úplně smysl. No jasně, tak jako to je to jeden jako zastupitelů, že jo, hlavních, tak jako toho gangstru, že? No, úplně. Tak jo, tenhle track jsem teda ještě, já jsem to album tak nějak přelítl, něco jsem si poslech, ale ještě nepořádně, myslím si, že to, k tomuhle jsem se ani nedostal. Já moc ne, no, taky jsem to moc poslouchat zatím. Tak jdem na to. Čavo. Čavo. Zvícho. Kurestril. Čalar. Nevíš, jak jsem žil dřív, nebyl si tam ode se mnou. Ne. Na tolik týdnů nocí snů, mohl jsem si jít sednout. Kolikrát jsem nechal v kasí, yeah. Musel jsem se zazvednout. Nespočítám, kolik počítám, yeah. Byl jsem venku, dělal zlo, ty si kouřil přes halobal. Chábr ví, jak se to vaří, more, nevím, kolik dostal. Tolik jemka, že bys odpad, a to nemluvím ani koka. Divím se, že mě nezavřeli, kolikrát jsem to přehnal. Anděl strážný při mě, vidím jedna. Neměl jsem kam jít, venku pro mě bylo doma. Na kapse 50 dne travy, ale heráku. Halobali buchty na zemi, u nás baráku, sociálka. Tak to jo, kámo. To je přesně to, co jsem chtěl od něho dostat. O sobě 50, ne, skvěrá, ale heráku. No. Ty kakac. Ten klip už jak jenom vypadá, přesně takhle chci, aby člen naší scény, nebo prostě zástupce naší scény, který tady je hlavní gangsta, zástupce rapu,
takhle to má vypadat. Takhle se na to podívá někdo z Evropy, z Ameriky a řekne si, ty pičo, v Česku jedu. A z Anglie hlavně, že jo? Co? A z Anglie. No, podívej se na to prostě z Evropy, jsem říkal. Z Anglie. Je tak, tak ten tam je Great Britain zrovna SPZka za ním. A prostě řekne si, tak tady Češi jedou tvrdě, jedou hrdě. Zmrde. Tvrdě, jedem hrdě. A ten storytelling, co tam je, kámo, a ten klip. Zodpad, tak to nemluvím ani kokaj. Divím se, že mě nezavřeli, kolikrát jsem to přehnal. Anděl strážný při mě, vidím jedna. Neměl jsem kam jít, venku pro mě bylo doma. Na kapse 50 netravy, ale heráku. Halovali buchty na zemi, u nás baráku. Sociálka před domem, jednou nohou v ústavu. Přišel Martin, ten mě naučil to hodit na váhu. Všechno nelegálně, divím se, že nás nezavřeli. Mohli by natočit film o tom, co jsme zažili. A můžou natočit film o tom, co žijem teď. To, co jsem udělal, by jsem nikdy nevzal píčo zpět. Jebu na to, že jsem venku bloudil, bikenoval jen. Díky bohu, že jsem našel cestu, že jsem našel žil dřív. Nebyl si tam, ale se mnou, na tolik týdnu, nocí dnu. Mohl jsem si sednout, kolikrát jsem čekal v kasínu. Musel jsem se zasvednout, nespočítám, kolik konin jsem venku. Pak morem musel seknout, baby, že jsem žil dřív. Nebyl si tam, ale se mnou, na tolik týdnu, nocí dnu. Mohl jsem si sednout, kolikrát jsem čekal v kasínu. Musel jsem se zasvednout, nespočítám. Tam kolik konicem venku, pak morem musel seknout. Čel jsem 200 shows, jeba přes 20 lidí. Na kurja a mi chápři, píčo na stranu uni. Můžu jebat slavu, nechám ji pro ty děvky. Jestli máš něco proti, píčo, můžeš dostat bomby. Love za hudbu chodí, dřív jsem musel točit zboží. Aby se mohl přežít, musel jsem vyvařit profit. Jak bych se mohl změnit, jak bych se nemohl trefit. Namířím na cíl, střelu, sledu zmrde, házím trojky. Nevíš, jak jsem žil dřív, nebyl si tam, ale se mnou. Na tolik týdnu, nocí dnu, mohl jsem si sednout. Kolikrát jsem řekl v kasínu, musel jsem se zasvednout. Nespočítám, kolik konin jsem venku, pak morem musel seknout. Nevíš, jak jsem žil dřív, nebyl si tam, ale se mnou. Na tolik týdnu, nocí dnu, mohl jsem si sednout. Kolikrát jsem řekl v kasínu, musel jsem se zasvednout. Nespočítám, kolik konin jsem venku, pak morem musel seknout. Totální, jakože takhle si to představuju. Takhle si to představuju, gangster, takhle je. Má vypadat gangsta shit Novej i Tupac. S klipem. U nás v Evropě, tak bych to řekl. Prostě ta Praha, Smíchov, ten ty German Vips tam, prostě ty drogy, Lubně. Ale jsem zvědavý, jako jestli to bude fungovat jako na, třeba dalších 5 let jako takhle, jestli to bude vydávat jako furt, to bude to furt takhle stejné, jestli to bude jako lidi furt bavit. Tak uvidíme, to uvidíme. Jebat, co je dneska, teda co bude, to jsem nechtěl říct. Já jsem říct, jebat, co bude v budoucnu, hlavně co je dneska, tak jsem to chtěl říct. Jo, to je taková klasika, jako mě to teda mega bavilo, nadchlo mě to i ten klip, mě úplně nadchl, jak se říká, jako že... Jako klip je dobrý, jako nevím, jestli měl tak dobrý, třeba ten... Pele. Cože? Jako jestli měl tak dobrý klip, jako ještě natočený, jakože podobně, jako na takové kvalitě. Tak Pele, Gucci, no právě, to jsem chtěl říct to. V tom bordelu. Našeho. Tak to je už otázka pohledu, co no. Komu se líbí. A to ten byl asi jako lepší, jakože no. Z technického hlediska, tam ty prostří, všecko, ta tráva, ti fízlí. Ten storytelling do toho, jak tam říkáš, že vlastně potkal Martina, který ho naučil dávat na váhu, nebo něco takového. Jakože je to prostě, je to fakt, má to sílu, má to prostě ten nádech, ta definice toho, co je real. Já teda doufám, nebo předpokládám, že to je real, takže říkám, jo, je to prostě, je to real. A... Nevím, no, jakože musím si určitě poslechnout zbytek alba. Tož to každopádně, no. Kures drill, kures funk. Co vlastně, co může znamenat kures? Jako to je jako holka, ne? Nebo? Romácky, co? Je to jako holka? Musím, že jsem na sluchátka. Jo. Proč myslíš, že holka? To si nemyslím zrovna, že to bude holka, ale nevím, třeba jo.
To je kurevský drill, kurevský funk. Něco takového. Nevím. Nevím. Nevím, co bych řekl víc, jakože fakt dolara mám radost v posledních letech, kam se to dostalo. Ještě a... na tom albu tam je vlastně doktor tam je, což jo. Je jako hustý, že vlastně dvě největší jako jména jako v drillu v českým se jako takhle spojili. No a co třeba Smek? Tož to je grime, no. A tak tak, drill... tak dobře, tak tři, no, tak dobře. A jakože ještě, jako i Izo by se dal říct, že je větší jméno než, jako v drillu než doktor třeba. Taky jako má drill. Tož to je trap takové, jakože Izo. Ale má kolik má drillových songů, jako taky dost, nebo pár. Jako, nebo to je jedno, o tom no. Se nebavme, ale jakože, jako jasně, ten doktor tam dává smysl určitě. Ten je takový napodobný, takový podobný těsto bych řekl, jak dolar, trošku. Takže, a co tam je ještě za feety? Hadriko taky dává smysl. A pak něco asi z toho, z Anglie tam je. Tam jsou nějací cizinci. Mm. Takže asi nějací chábři. Mm. Z toho, z Lícu, ne? On tam jezdí do Lícu, myslím. Doncaster, ne? Nebo něco taky říkal. Nevím, taky nevím. No, doufám, že se ti reakce líbila. My jsme se kompletně vyčerpali, je tady vedro jak hajzl. A, ale to je z toho tracku samozřejmě. A dej teda ten subscribe a like, budem rádi a těš se na další reakci. Čau. Čus.